Ještě mám jednu parádu z Bohemky, kterou předvedl rezervní rozhodčí Karel Hrubeš. Jo? Ono to bylo trošku mimo záběry kamer, my to uvidíme potom ještě v opakovačce, protože těžké zpracování. Normálně se to přilepil na nohu. Co, Simone? To je paráda. Jo, paráda. Famózní. Famózní, no. Takže to, myslím si, že by uspěl i s těmi žongly u Petra Rady. Je to tak, že rozhodčí jsou dobrými fotbalisty? Nebo to není podmínka? Není to podmínka. Já bych radši, kdyby než to zpracování opravdu dobře pískali. Mluvíš hodně s rozhodčími? Komunikuješ s nimi? Když se ti něco nelíbí třeba? Nebo... Jo. A česky? Česky, jo. A co mu řekneš třeba? Pan rozhodčí, tohle není pravda, nebo písky normální, ale mluvím. Jo? Slušně, slušně. Jo. Slušně, jo, písky normálně a písky on řekne, normální. Omlouvám se, budu píska. Bráško, řekneš mu bráško třeba? Jo, bráško nebo kámo, nebo pan rozhodčí. No. A Tomáši, ty jsi komunikoval s rozhodčími často? Já jsem komunikoval, no, ale já jsem byl takový spíš nervní typ. Ano. Jako já jsem většin... To nebylo jak Simon. Tedy. To ne. Nebylo bráško, ale to bylo něco, zaplať pámu, že teda jsem využíval ty řeči, takže jsem nadával německy třeba, když jsem hrál v Itálii, v Turecku jsem nadával třeba španělsky nebo italsky, ale určitě oni podle mě ti rozhodčí takový ty nadávky v italštině, ve španělštině znají, jo? Takže když jim řeknete va fanculo, no tak je pošlete vlastně do Rici, slušně. Ano. Takže už za to vám dají žlutou kartu. A, tak to, a to je divný, nebo? No, tak jako... Ale to si člověk v tom neuvědomí, že? Já jsem takový, hrál jsem pořád emoce, to znamená, že jeden vlastně ročník jsem dostal, tuším, 12 žlutých karet za protesty. To bylo španělské. Za jeden rok, jo? Za jeden rok, no. 12 žlutých za protesty. Za protesty. Dobrý, to ne. No, ale jako oni mi to dali v 15. minutě, pak už jsem nemluvil. Jo, takže už ti to pak dávali preventivně. Oni viděli, jak na mě, přesně tak. Ty jsi mu řekl, dneska mi nedávej kartu, já nebudu nic říkat, a on jí zase vytá, aby jsi mluvil prostě. No, protože jsem mu to řekl jinou řečí a myslel si, že mu nedávám. No. Jo. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.